Dobrá zpráva. Podcast Rekonstrukce státu k aktuálním tématům české politiky. Dobrý poslech vám přeje Martin Luhan. Stát podcenil přípravu na pandemii. Nákupy ochranných pomůcek provázel chaos, výrazné cenové rozdíly, nedostatky v jejich kvalitě i problémy s dopravou. Co a jak prověřuje Nejvyšší kontrolní úřad a co naopak prověřovat nemůže? Dnes je hostem v Dobré zprávě prezident NKÚ Miloslav Kala. Vítejte, dobré ráno. Dobré ráno, děkuji za pozvání. Kontrola ukázala, že ministerstvo zdravotnictví podcenilo přípravu na pandemii nových infekčních onemocnění. Například pandemický plán České republiky aktualizovalo naposledy v roce 2011. Shrnul byste, prosím, pane prezidente, výsledky kontrol, které NKÚ prováděl v době pandemie? Tak vy jste to v tom úvodním slově naznačil. Pro nás to nejzávažnější zjištění bylo, že stát se vlastně za minulých 10 roků nepřipravoval na to, že může nějaká pandemie přijít. My jsme upozornili na to, že v tom desetiletí jsme dostávali poměrně značné množství varování, třeba od Světové zdravotnické organizace, která varovala před výskytem nejrůznějších infekčních chorob, upozorňovala na to, že můžou přijít a doporučovala opatření, která se mají realizovat. Na to ale stát vlastně v roce 2009 ještě zareagoval, schválil nějakou soustavu usnesení vlády, které se pak měly rozpracovávat po 2 letech a to už se potom nedělo. Takže to bych považoval za to zásadní zjištění, které z té kontroly vyplynulo. Obecně vzato se domnívám, že je ve veřejnosti takový pojem o Nejvyšším kontrolním úřadu, že má jít o instituci, která zkoumá, jestli byly někde utraceny prostředky neúčelně, tedy neefektivně. To znamená, tak říkajíc, hrabe se v číslech. Ale tenhle váš závěr, který jste i teď komentoval, vypadá mnohem obecněji. To znamená, jak tedy je vymezená působnost a co podle vás má dělat Nejvyšší kontrolní úřad? Jak má kontrolovat veřejnou správu? Tak my to, co je v zákoně, samozřejmě plně realizujeme a v zákoně je napsáno, že to úplně první kritérium, které je, tak je zákonnost. To znamená, zda byly dodržovány zákony a nejenom zákony jako takové, ale třeba i usnesení vlády, které potom ukládají některým rezortům například nějaká opatření. Druhá věc je potom ta správnost, to znamená, jestli postupovali správně, to znamená, vy samozřejmě můžete postupovat v souladu se zákonem, ale přitom nemusíte postupovat správně. A pak tam zejména patří ty finanční audity, to znamená, zda bylo správně zaúčtováno, zda bylo správně postupováno podle těch kritérií. A ta třetí věc, o které hovoříte vy, tak ta se týká potom takzvaných 3E, to znamená účelnost, hospodárnost a efektivnost, což jsou kritéria, která právě ukazují na to, zda byly finanční prostředky vynaloženy účelně, to znamená na to, co skutečně potřebuju, hospodárně, že jsem skutečně ty prostředky vynaložil hospodárně na ten účel, který jsem si stanovil. A ta efektivnost, ta je nejkomplexnější, taky v zákoně máme nejkratší dobu a ta posuzuje, zda jsme dosáhli toho účelu za využití co nejnižších finančních prostředků. Takže to jsou 3 kritéria, která se potom často diskutují v tom veřejném prostoru, ale nelze pominout, že prostě předtím je právě ta zákonnost a správnost. Znamená to tedy, že NKÚ nemá, chci to zlitřtit, tak si to přebírám tak, že NKÚ nemá mezi svými zaměstnanci jen ekonomy, ale třeba i právníky a právní analytiky. Ano, přesně tak to je a každá ta kontrola má svého právního konzultanta a prostě musí být skutečně ověřen. Ten zákon říká, že máme ověřit skutečný stav, doložit ho doklady a poslat těm adresátům. Zmiňoval jste zákonnost, správnost a finanční hospodárnost, řekněme tedy jako takové 3 hlavní oblasti těch kontrol, kde selhává česká veřejná správa, ve které z těchto částí nejčastěji, případně co objevují vaše kontroly, kde je ta největší mezera?
Lidská společnost a státní správa je součástí lidské společnosti, je nějakým způsobem uspořádána, podle nějakých pravidel fungujeme. Známe pravidla, já nevím, silničního provozu, že jo, tak ta se postupně nějak vyvíjejí, ale ty základy jsou prostě dlouhou dobu stabilní, dlouhou dobu využívány. To, v čem státní správa v České republice podle mě nevyužívá všechny ty možnosti, které má, je to, že je uspořádána hodně byrokraticky, hierarchicky, že ty postupy, které jsou nastaveny, tak odpovídají nějaké době před mnoha desetiletími a příliš se nezabývá tím, jak tu svoji činnost zefektivní, to znamená, zefektivní znamená, že pro toho klienta, to znamená pro občana, tu službu udělám co nejjednodušší a samozřejmě za co nejméně finančních prostředků. Nejlepším příkladem, který všichni vidíme, tak já nevím, e-shopy, že jo, tak prostě chodili jsme si nakupovat všechno zboží někde do kamenných obchodů a dnes nevím, jaké procento zboží, ale už máte i možnost si koupit jakoby v samoobsluze, že jo, běžný nákup, můžete si ho nechat dovést a prostě vyšetříte, ale samozřejmě šetří i ten poskytovatel té služby, protože pro vás prostě poskytuje tu službu za mnohem menších nákladů, nepotřebuje ty pokladní, nepotřebuje někoho, kdo to vybaluje ze skladů a dává vám to na podnose a podobně. Druhý takový příklad, to bankovnictví. Tam přece vidíme tak zběsilý vývoj a úspěšný vývoj, že prostě nám poskytli všem ohromně výhodnou službu a my nemusíme nosit příkazy k úhradě někde na přepážku a tam zase to někdo, aby to přepisoval a tak dál. To znamená, vidíme, že ten technologický vývoj jde ohromně dopředu. My samozřejmě jako nejvyšší kontrolní úřad sledujeme vývoj státní správy v celém světě, ale zejména teda v Evropské unii a vidíme, že celá řada zemí na tento vývoj, tou inspirací, řekněme, tím privátním sektorem se už inspirovala a celou řadu věcí, celou řadu takovýchto projektů realizují. A v České republice o tom ani nevedeme diskuzi. Prostě my tady sice pořád se zaklínáme digitalizací, ale potom, když tu digitalizaci provedeme, tak je to jenom o tom, že ta čísla, která prostě jsme přinesli do banky na tom příkazu k úhradě a někdo to ručně přepisoval, tak to znamená, že to teďka se přepíše strojově, digitálně a podobně. Ale to není to pojetí, to prostě není ta kvalitativní změna. A i ta kontrola, o které jsme začali mluvit, tak vlastně ukazuje, že prostě v těchto věcech ten stát ztrácí na tom tempu. Nakonec v naší výroční zprávě jsme hovořili o tom, jak narůstá počet i úředníků a počet zaměstnanců státu a jak rostou ty běžné výdaje, to znamená výdaje na provoz toho státu, aby se udržel v té činnosti. A není tady diskuze o tom, že bychom měli začít nějaký společný projekt, jak z té situace ven, jak ty služby poskytnout a jakým způsobem potom je realizovat. U nás každá kontrola, když to tak řeknu, tak má část, v které říkáme něco o koncepci, strategii, o nějakých prostě takovýchto pojmech a rozebíráme tam, co ten stát sledoval nějakým projektem, něčím, na co vynaložil finanční prostředky, tak to je vždycky tam součástí. A potom po těch jednotlivých případech se snažíme právě zhrnout a ukázat, že jsme toho nedosáhli, že vlastně k té změně nedošlo. A ten problém je právě v tom, že zatím neprochází vůbec diskuze o tom, že bychom měli přistoupit k nějakému zásadní rekonfiguraci státu. Z těch vašich tří kategorií, které jste v úvodu zmiňoval, zákonnost, správnost a finanční efektivitu, tedy mluvíte především o té správnosti, teď docházím já k takovému sumarizačnímu závěru. Já bych to zkusil ještě trošku zpřesnit. Já mluvím
Mluvím o něčem trošku asi jiném a zkusme se na to podívat. Jo. Zase na nějakém teda příkladu, chtěl jste lidsky, zličtit ty, tak zkusme to říct lidsky. Jo. Tak prostě vezměte si, že nějaký konstruktér v nějaké automobilce vymyslí automobil. Jo. A ten automobil je skvělý, má perfektní parametry a tak dále. A pak přijde ta firma s tím, že teda ten automobil začne vyrábět a ví, že potřebuje vyrobit každý den, já nevím, nebo každou minutu jedno auto. A přijde technologie, robotizace, digitalizace, která prostě namaluje celý ten proces, jak toho dosáhnout, jak do toho dostat subdodavatele a samozřejmě jak do toho taky dostat tlak na ty subdodavatele, aby ty ceny odpovídaly, aby to auto bylo prodejné a tak dále. To znamená, ano, je to velmi komplexní problém a na konci toho ten výstup je, že každou minutu z toho vypadne to auto a řekněme od vaší objednávky někde v autohausu do 2 měsíců vám zavolí, že to auto vám stojí na dvoře a můžete si ho jít převzít. Tomu teď rozumím, ještě nevidím prostě tu analogii se státem. Tak si zkuste prostě u státu zadat žádost o stavební povolení. Jsem nedávno. A vy pošlete do toho systému, nějakou dobu se neděje nic, vy nevíte, co se děje, ale ono se nic neděje ani v tom státu. V té automobilce, když pošlete tu žárost vyplněnou, perfektní, že prostě to auto má mít takovou barvu, taková kola, já nevím, jakou výbavu, tak prostě se okamžitě spustí nějaký systém, který prostě spustí celý ten proces, že na konci je to auto. A vy tady prostě se najednou za měsíc vám někdo napíše, že prostě máte něco doplnit, že máte něco udělat, pak se tam objeví nějaký soused, který si stěžuje, že proč má vaše auto mít barvu zelenou a ne modrou, tak se začne řešit, jestli má mít zelenou nebo modrou. A vy nemáte, ten stát nemá tu jistotu, že každou minutu a nejdéle za 2 měsíce, za 3 měsíce, za 4 měsíce ten výrobek, ten produkt, ten zákazník dostane. No, no. Ani ten zákazník nemá tu jistotu tedy. Ani ten zákazník, ani ten stát, ale ten stát to nenakonfiguroval tak, aby tu jistotu měl. A samozřejmě může být, že vy přijdete s něčím, chcete postavit na Václavském náměstí mrakodrap, což asi nejde. To znamená, tam musí být, stejně jako v té automobilce, když přijdete, že to auto nechcete pro 5 osob, ale pro 8, tak oni vám řeknou, nezlobte se, my takový auto pro vás nebudeme vyrábět, protože to auto neodpovídá těm parametrům, které my vám nabízíme. To znamená, vy se to dozvíte v té automobilce okamžitě při tom jednání nebo někde v internetu při konfiguraci, se okamžitě dozvíte, tento požadavek vám nesplníme, my takovouhle věc nenabízíme, běžte někam jinam. Jo? To znamená, ten stát by měl mít stejné uvažování, jako mají ti lidé v té automobilce a nemluvit jenom o tom produktu, že něco namaloval nějaký skvělej konstruktér a designér, ale mluvit o tom, jak dosáhnout toho, že prostě na konci za 2 měsíce budete mít v ruce stavební povolení a začnete pracovat. A pokud je tam komplikace, takže to bude za 3 měsíce. A pokud je to požadavek, který je nesplnitelný, takže vám ho zamítneme po týdnu, protože prostě takovou věc vám nemůžeme povolit. A my o tom nevedeme tu debatu, to znamená, když jsme napsali, že u nás příprava výstavby dálnice trvá 15 roků a já nevím prostě kolik, tak my nevedeme debatu o tom, jak to udělat, aby trvala třeba 3, 4 nebo 5 roků. Jo? Je to samozřejmě velký projekt, samozřejmě je náročný, samozřejmě musí se posoudit všechny ty zájmy, ale my potřebujeme, ta společnost potřebuje tu silnici a potřebuje ji mít hotovou v nějakém reálném čase, protože každý den a každý rok toho zpoždění jsou velké ekonomické ztráty. Když už tady zličtujeme, musím říct, že mě tak trochu vlastně i těší, že ten problém stavebního povolení, který já jsem zrovna nedávno řešil, a řešil jsem ho tedy velmi dlouho, aspoň podle mého gusta, komentujete i vy jako systémový problém, jako prezident Nejvyššího kontrolního úřadu. Miloslav Kala je dnes hostem Dobré zprávy a pojďme teď přiblížit
kontroly, které váš úřad provádí, jak probíhají? Nejprve, na co se zaměřují? Podle čeho si vybíráte, co kontrolovat? Tak mandátem je dáno, že kontrolujeme tedy vynakládání státních prostředků, nemůžeme kontrolovat vynakládání veřejných prostředků. Je to velká slabina, jsme jeden z mála států v Evropě, kdo ten mandát takto nemá. Takže to je první velké omezení. To druhé, samozřejmě máme nějaký, říkáme tomu, systém detekce rizik, to znamená, máme nějaký počítačový a digitální prostředí, ve kterém sledujeme, co se děje a nějakým způsobem vyhodnocujeme, kde ta rizika jsou větší. To znamená, samozřejmě nemá cenu kontrolovat nějaké vynaložení pár korun za nákup propisek, ale má cenu se podívat na ty velké investice a podobně. Takže ten systém detekce rizik je velmi rozpracovaný a velmi dobře funguje. Na konci z toho potom vyjde plán kontrolní činnosti, který schvaluje kolegium, kde od nějakých 30 až 40 kontrol ročně a několik set kontrolovaných osob potom jsou schváleni kolegiem a jednotliví členové potom tu kontrolu řídí a provádějí v souladu s tím plánem kontrolní činnosti. Takže takto je to uspořádáno jaksi organizačně. Jak dlouho třeba taková kontrola potom trvá? Tak vlastní výkon té kontroly, včetně takzvaného námitkového řízení a odvolacího řízení a schválení kontrolního závěru v průměru trvá 7 až 9 měsíců. Jste začal mluvit o hlavním kritériu pro to, kam tu kontrolu nasměrovat, tak to mě ještě velmi zajímá, co to je. Tak podívejte se, pro nás hlavní kritérium je takzvaný dopad té kontroly. Prostě nemá cenu kontrolovat něco, co se následně nezmění, jenom se pokrčí rameny a řekne se, s tím se nedá nic dělat, nebo neumíme to, nebo nechceme to řešit. Jo. To znamená, my už od prvopočátku se snažíme, abychom viděli ten dopad. My jsme měli v té detekci rizik před třeba 10 roky, jednoznačnou informací, že dálnice v České republice, ta stavební část vlastně stojí v průměru třeba od 50 do 100% víc než v Německu a jiných zemích. To bylo to riziko, které jsme vyhodnotili, šli jsme ho ověřit, ověřili jsme, že skutečně to odpovídá, takže ta hypotéza se potvrdila, my jsme ji zveřejnili a tlačili jsme a doporučovali jsme těm příslušným rezortům, aby s tím něco dělali. A dneska vidíte, že cena těch dálnic prostě se dostala na tu úroveň, řekněme, Německa, když to srovnáváme třeba s projekčními náklady, předpokládanými náklady těch staveb, tak se často vysoutěží třeba za 60-70% těch předpokládaných nákladů. Jo? Takže tam bylo toto riziko a ten dopad byl, který jsme chtěli dosáhnout, musí se ceny snížit. Samozřejmě dnes asi by bylo vhodné, když to teď hypoteticky řeknu, nenaznačuju ani, ale když to hypoteticky řeknu, tak bych stálo za to se podívat na kvalitu, jestli při těch nižších cenách je samozřejmě dodržená kvalita, jestli ty dálnice splňují ty požadavky a ty stavby mají tu životnost a prostě ty další prvky, které s tím souvisí. Jestli jsem správně pochopil, vy tedy nesmíte ani naznačovat, jaké zrovna probíhají kontroly, to je pod embargem, to nikdo neví? Ne, je to jinak. Náš plán kontrolní činnosti je na rok zveřejněn dopředu, takže ten si každý může prohlídnout. Takže to je dopředu zveřejněno a samozřejmě je to i preventivní věc, kdy ty příslušné rezorty samozřejmě se připravují na tu kontrolu a co můžou, tak opravují a spravují, takže to my hodnotíme jako pozitivně, ale nemůžeme komentovat to, co v těch kontrolách potom probíhá, to je pod velmi přísnou mlčenlivostí a tam není možné to komentovat, až potom ten výstup po zveřejnění, po schválení kontrolního závěru a po zveřejnění.
Vy už jste také zmiňoval, že Nejvyšší kontrolní úřad nemůže stále kontrolovat asi bilion korun z českých veřejných peněz ročně, totiž nedohledne na hospodaření státem vlastněných akciových společností například, jako jsou třeba České dráhy, ČES nebo OKD, ale sněmovna už změnu nutnou pro rozšíření pravomocí NKÚ odkývala, tedy dá se říct, že NKÚ je nejblíže rozšíření působnosti za existenci České republiky, ale ta potřebná změna ústavy, která je tomu nutnou podmínkou, leží už přes rok v Senátu. Jaký je tedy váš postoj k tomuto tématu a co by to muselo pro Nejvyšší kontrolní úřad znamenat, kdyby se jeho pravomoci měly rozšířit? Tak popsal jste to v zásadě přesně. Senát posuzuje změnu ústavy a nemá tam žádnou lhůtu. Navíc už se zase dostáváme trošku do časového presu, protože bude končit funkční období poslanecké sněmovny, to znamená je otázka, pokud proběhne to schválení senátem a jsou tam naznačované nějaké změny, tak pokud proběhne pozdě, tak se to taky nemusí stihnout. Takže já bych trošku mírnil to naše nadšení, že se to podaří, ale jsme skutečně poměrně blízko. Na druhou stranu ten kompromis je vyvážen teda hodně silnými dalšími omezeními, to znamená, zase se z toho vyňaly vlastně všechny obce s výjimkou statutárních měst, takže to je velké omezení a navíc další, co se nás zvažuje, že by přesunul náš zákon do těch nepřehlasovatelných, ten běžný zákon, ten ústavní, do nepřehlasovatelných senátem, což může do budoucna zkomplikovat případné jednoduché změny, že senát tam nebude mít lhůtu a nebude si možné dosáhnout změny toho zákona. Nicméně my... Pardon, já vás jenom musím opravit, ten záměr přesunout je tedy do zákonu nepřehlasovatelných sněmovnou, vy jste řekl senátem. To znamená, šlo by o to, že by NKÚ, respektive zákon o Nejvyšším kontrolním úřadu, byl změnitelný jenom se souhlasem obou komor parlamentu, tak? Tak, přesně tak. Takže to je teď aktuální stav, jak to dopadne, nevím. Dotaz byl, co by to znamenalo pro Nejvyšší kontrolní úřad, tak my nepředpokládáme, že by to znamenalo nějaké zásadní změnu počtu našich kontrolorů. Chceme a pracujeme na tom hodně tvrdě využívat všechny ty vzdálené přístupy a tyto možnosti. A navíc my nechceme, ten požadavek není, abychom chodili kontrolovat hospodaření nějakých konkrétních obcí nebo krajů, na to jsou tam jiné instituce. To, co my chceme, je, abychom mohli zkontrolovat tu konkrétní politiku. Jo? To znamená, je tady sociální politika, zdravotní politika, školská politika a ty všechny jsou dělené. To znamená, část zajišťuje stát, ale pak část zajišťuje kraj a část zajišťuje obec. A my v okamžiku, kdy toto máme uříznuté, tak my nejsme schopni podat tu zprávu, jak ta politika je účinná v tom celku. Takže to je ten celkový smysl. V rámci toho samozřejmě se potřebujeme podívat i do těch státních podniků, o kterých jste hovořil na začátku, nebo třeba do České televize, ale zase v České televizi by se jednalo o kontrolu čistě legality a čistě hospodaření, prostě nikoli v toho, jak někdo má představu, že budeme my určovat, kdo co vysílá, kdo koho zve do nějakého studia, tak to samozřejmě není předmětem kontroly Nejvyššího kontrolního úřadu. Ale obecně to, co potřebuje podle mě veřejnost, ale co potřebují hlavně tvůrci těch politik, je prostě zpětná vazba o tom, že oni rozhodnou o nějakém zákoně a potřebují mít zpětnou vazbu, jak ten zákon funguje. A když jsme začali mluvit o stavebních řízení, tak teď je v běhu, že jo, velká změna stavebního řízení, tak prostě v rámci toho se má vytvářet nový úřad, má se prostě všechno překonfigurovat a přeci může být, že na té centrální úrovni to bude uděláno dobře, ale prováděno špatně to bude na té nižší úrovni.
jo, ať už krajů nebo obcí. To znamená, potom je to jedna z těch ukázek, kde ten tvůrce těch politik musí dostat informací, tak jednu část máme vyřešenou dobře a třeba ta druhá se nepovedla, je potřeba ji změnit. Takže to je to, co my bychom potřebovali. Na ten omezený mandát narážíme čím dál víc. My jsme kdysi kontrolovali tady metro A, že jo, prodloužení té linky, no a tam se spojily tři části vlastně financování a my jsme mohli jenom na tu jednu, že na tu státní část a prostě na tu investici města jsme nemohli, to znamená kontrolujte stavbu, kde můžete zkontrolovat jenom 30%, to prostě účinné být nemůže. Podobně stav mostů, že jo, tak zase prostě mosty vlastní i stát, jsou silnice první třídy, dálnice a tak dál, ale pak jsou silnice druhé třídy, třetí třídy, místní komunikace a přeci pro toho tvůrce politiky, který rozhoduje o tom, jestli tam vynaloží finanční prostředky nebo ne a s jakou efektivitou je tam vynakládá a jestli ty mosty nejsou předražené nebo naopak jejich kvalita není špatná a podobně, tak na to potřebuje informací nejenom o státu, ale i o tom investorovi třeba krajském nebo místním. Takže to jsou ty problémy, na které narážíme, ale doufejme, že se to podaří konečně posunout dál. Na rozšíření působnosti Nejvyššího kontrolního úřadu se těší a hostem Dobré zprávy dnes byl prezident Nejvyššího kontrolního úřadu Miloslav Kala. Díky za to a naslyšenou. Děkuji za pozvání, pěkný den přeji. Končí Dobrá zpráva, podcast Rekonstrukce státu. Budeme rádi, když naši činnost podpoříte nejen poslechem, ale i finančně. Zapojte se na webu rekonstrukcestatu.cz.